Na co si já nejvíc vzpomínám, když mě přijímali do Rádia Evropy 2 a v podstatě nikdo nevěděl, co tam budu dělat. Ono se to tak jako samo naskytlo. Čest s nimi spolupracovat a budu z toho čerpat, z toho setkávání po celý zbytek svého života. Těch bizarních zážitků je tolik, že se propojí do jednoho velkého a potom už si nerozlišujete mezi těma jednotlivými bizárama, takže vlastně celý je to trochu bizár, ale příjemný bizárek. Já ti neřeknu, co nejbizarnějšího se stalo mně, já ti řeknu, co nejbizarnějšího se stalo Evropě 2, že jsem tam já. Musím říct, že tohle je teda velká jízda, takže největší bizár je jednoznačně aktuálně odpolední show na Evropě 2, takže si ji nelaďte. Nejbizárnější zážitek na Evropě 2. To je nepublikovatelný. Všechny z nich jsou nepublikovatelný. Jako znáte to ze svých vlastních životů, že třeba se stalo fakt něco úplně totálně moc a vy to prostě nemůžete nikomu říct. Tak tolik asi.